Dobrý večer, teď vám ukážu v tomto videu naši vlajkovou loď, naší formální řady pro biznismeny nebo biznismenky. Tohleto je pánská teda spíš taška, který říkáme Big Zipper. Ta taška vznikla na základě požadavku lidí, jako byli právníci a daňoví poradci, kteří zkrátka chtěli velkou tašku, která ovšem nebude tak formální jako aktovka, která bude moderní, která bude prostorná, která udrží několik kilo váhy, aniž by ztratila tvar a bude se dát nosit jak crossbody, to znamená díky popruhu, přes rameno nebo na kříž, a nebo která se bude dát vzít do ruky. Takže my jsme s našimi designérkami dali hlavy dohromady, vznikl takovýto moderní typ tašky, která je opravdu velmi prostorná, je řádově 40 na 30 na 10, vejde se do ní skoro celý svět. A speciálně účetních, daňových poradců a právníků. Ta taška je vevnitř koncipovaná jednoprostorově, abyste se na to mohli podívat. Je tam jedna zabezpečená kapsa, jedna polstrovaná kapsa na laptop a jinak je tam spoustu prostoru, do kterého se dá dát, co zrovna potřebujete vzít sebou na jednání. Takže základní požadavek byl, aby se do ní vešel šanon. Vejde se úzký šanon bez problémů, vejde se i velký šanon taky bez problémů. A nejenom šanon, ale k tomu šanonu se vejde i laptop, 15-palcový ultrabook bez problémů a je tam ještě relativně dost prostoru, takže se tam dá dát ještě zápisník, dá se tam dát cokoliv dalšího, telefon, peněženka, myš a tak podobně. Ta taška se potom zavře takhle na dva zipy, takový zajímavý prvek na tom, že má takovýhle dva zipy. A v podstatě, kdo chce, tak si ji může vzít do ruky. Já to tady předvedu, jak to vypadá. Ta taška, když jí má dvoumetrový chlap jako já, tak vypadá řádově takhle. Myslím si, že to je velikostně pro lidi, kteří jsou vyšší, bez problémů, ale prostě hlavní kritérium u té tašky je nosnost a objem, abyste si do toho jednání mohli vzít to, co opravdu potřebujete. Protože ne každý chce například aktovky, někdo chce prostě modernější tašku. Tady je ještě novinová kapsa, do které se dají dát případně noviny nebo nějaké časopisy a tak podobně. A dá se to zkrátka nosit velmi pohodlně, určitě vám ostudu neudělá. Z hlediska materiálu, ta taška je provedená, to vidíte, z prvotřídního materiálu. Ten materiál, to je třísločiněná kůže z italského Toskánska. My jsme velmi pyšní na ty materiály, které používáme, protože to jsou opravdu špičkové materiály. Tohle je přírodní zrno. Tohle je materiál, který v podstatě se nedá v běžné obchodní síti koupit. Ta kůže je hovězí a velmi drahá zkrátka. Není tam žádný nános polyuretanu, nejsou tam žádné papírové výstuhy a podobné věci. Všechno děláme na zakázku, každá tato taška, já vám ji takhle otočím, jenom abyste viděli vlastně potom třeba detail, což na těch fotografiích není vidět. Ta taška je ještě navíc vybavená pro odlehčení takovýmhle krásným z Japonska doveženým popruhem. Všechno kování, které tady vidíte, to znamená zipy, kování, to všechno je buď ze Švýcarska, švýcarské špičkové zipy Riri, ty se dávají do Diora, dávají se do Vitnu, do tašek opravdu těch špičkových firem, ani nevím, jestli by to v Čechách někdo tady do svých výrobků dával, oni jsou velmi drahé, takže proto samozřejmě ta taška není za korunu, nicméně všechny ty materiály jsou udělány tak, aby nikdo nemohl říct, že ta taška byla jakkoliv ošizena. Tuto tašku Big Zippera vyrábíme u nás v Brašnářství Tlustý v pražských Vršovicích na zakázku pro každého. Je k dispozici na internetu na www.brašnarstvitlusty.cz několik materiálů a barev, z kterých si to dokážeme pro vás vyrobit a vy si to dokážete navolit.
A tam se běžte, tam si můžete nakonfigurovat, jakou tašku byste chtěli, včetně délky popruhu. Každou tu věc děláme opravdu na zakázku pro každého člověka, zákazníka našeho, což není v Čechách vůbec běžná služba. Teď, jak je koronavirus, tak proto točíme tyhle ty videa, abyste si mohli ty tašky lépe představit, protože jsme teď zavření pro veřejnost kvůli bezpečnosti, abychom pro vás ty věci speciálně do Vánoc dokázali bezpečí vyrobit. A kdybyste měli dotazy, tak určitě buď tady pod videem, prosím, ptejte se, budeme odpovídat, nebo se s námi spojte na chatu, na našem webovém chatu, na www.vrašnarstvitlustý.cz. Tam jsou taky v sekci kontakty telefonní čísla na naše obchodníky a je možný udělat videohovory přes WhatsApp nebo přes FaceTime, přes cokoliv, není problém a budeme se vám individuálně věnovat a rádi vám posloužíme. Mějte se hezky. Doufám, že se vám to video líbilo. Když tak se připište na náš kanál a budeme rádi, když si u nás něco hezkého koupíte. Naschledanou.